se mění. 10 000 dáčí začali kupovat Němci a Francouzi. Verze 4x4 má světlou výšku 21 cm. Jen pro srovnání Yeti nabídne 18 cm. Nájezdový úhel může být vepředu až 30 stupňů, přechodový 23 stupňů a zadní sjezdový se může vyšplhat až na 630 stupňů. To jsou parametry, které jsou srovnatelné s krátkou verzí Suzuki Grand Vitara. V případě Dusteru ovšem za odrazovou cenu 299 900 korun. Ano, slyšeli jste dobře. Natolik přijde základní provedení tohoto auta s pohonem 4x4, benzínovým motorem 1,6 a výkonem 105 koní. Zvenku efektní jak málo které auto. A to se dá dokoupit paket Lux s plastovými lemy a ochranou dveří, kdy Duster vypadá ještě atraktivněji. Rozměrově se hodně podobá Yetimu nebo Qashqai. Má ovšem bezkonkurenčně nejdelší rozvor náprav. 267 cm. Co z toho plyne? Prosím, malá ukázka. Sedím vepředu, místa hromada. Vzadu to taky jde. Sledujte. Upejpat se tady nikdo rozhodně nemusí. A kufr? V případě verze 4x4 408 litrů. Fungují samozřejmě i standardní hračičky se zadními sedadly. Takže nejen skvělá průchodnost mimo silnici, také přepravní kapacita je super. Nevím jak vám, ale mně se v téhle kategorii rýsuje favorit. Dacia Duster s pohonem pouze přední nápravy je samozřejmě levnější, v řádech desítek tisíc korun. Má ale na rozdíl od čtyřkolky pouze 5stupňovou převodovku, ale za to větší kufr. Já osobně bych preferoval pohon všech 4 kol a naftový motor 1,5 DCI. Cena samozřejmě vyskočí nahoru, logicky 375 000 korun. Ale na to, co auto umí, je to pořád ještě za pusu. Spokojení budete i na běžné silnici. I tady mám totiž pocit, že řídím nejlepší dáči všech dob. Nejlevnější Duster ve výbavě Access možná přitahuje svou cenou, ale vy byste měli vědět, že si do něj už nic nepřiobjednáte. Ani klimatizaci, ani elektrické stahování oken, ani centrální zamykání. Prostě to nejde. Doporučuji jít do vyšší verze výbavy. Tam už je nabídka mnohem variabilnější. Prostě, aby vás jednou ty ušetřený kačky pořádně nemrzely. První Dacia, co budí rozruch. Někam ji postavíte a hned se seběhnou lidi. Okukují a jsou zvědaví jako opice. Zájem je velký. A právem. Dacia Duster vytře zrak svým konkurentům. Jestli se vůbec o nějakých dá mluvit. Duster je svým způsobem kategorie sama pro sebe. Ti pro.